Zdar jak svíňa. Jestli máš glocnu nebo cemr v gémišu z hokny, tak doklápni hodit leháro na masírku Leonis. Kempuju v Krpolu na Purkínce. To nasedneš na čáře na Šalinu na 12, směr Kény a vyhopneš na Červinkové. Pak ještě pěškobusem asi 100 metrů a je to ten barák vlevo s červenou střechou. Tady v mým kutlochu hodíš stopku a zašlajfuješ. Masírka ti ubouchne tak betálne lébuňk pro bicáky a cemr, makaronskýma olejama a krémama, že se ti ani nebude chcét klepat curik na domášov. A bacha, jako bonusové vál, průmneš kanisterapku s mojou fenonorinkou. A to zadara. Do hoďky je všecko v okeju a povalíš na kér jako mladé svišť. Hoď dotazník nebo nahoď drát. Dáme hantec, jak budeš chcet namasírovat a valíme. Tak zdar. A já.